Věděli jste, že Finové milují krtečka? Finsky se krteček jmenuje myra a najdete ho vyobrazeného třeba na vlacích finských drah. Ale když se podíváte do slovníku, zjistíte, že myra není žádný krtek, ale hraboš. A krtek se finsky řekne kontiainen. Tak jak to teda je? No, když byste v tom slovníku zapátrali trošku víc do hloubky, tak byste zjistili, že zastaralé se krtek finsky řekne má myra, což je složenina ze slov má a myra, země a hraboš, takže něco jako zemní hraboš nebo zemský hraboš. A protože jsou Finové trošku lemplové na složeniny, tak docela často se stane, že ze složeného slova zůstane jenom to základní slovo. Takže z má myra se snadno stane myra a Finům vůbec nevadí, že potom to myra znamená trošku jiný biologický druh, než to, co jste původně zamýšleli. Tyhle legrácky týkající se finštiny mě hrozně baví a ráda je sdílím se svými studenty. Kdybyste se mezi ty studenty chtěli přidat, tak teď na podzim bude možnost naskočit do některého ze skupinových kurzů, ať už pro úplné začátečníky, takové jako neúplné začátečníky, anebo třeba otvírám i dálkový kurz pro mírně pokročilé, kde zadáváme úkoly na dálku. Je to hodně o samostatné práci a studenti tam dělají obrovské pokroky. A mrkněte když tak na profil, všechno tam najdete a já se na vás budu těšit. Mojka!